Vítejte na našem kanálu. Dnes se vydáme na fascinující cestu skrz historii a evoluci slovanských jazyků. Od jejich kořenů v pravěku až po současné vývoje. Prozkoumáme, jak tyto jazyky byly utvářeny staletími migrací, kulturních interakcí a politických změn. Od rozdělení a diverzifikace slovanských jazyků po vliv globalizace a západní popkultury budeme zkoumat, jak tyto jazyky stále hrají klíčovou roli v identitě a kultuře slovanských národů. Ať už jste lingvistický nadšenec, historický milovník nebo jen zvědavý na původ jazyků, které dnes slyšíte, tento video je pro vás. Takže neztrácejte čas a připojte se k nám, zatímco objevujeme bohatou mozaiku slovanských jazyků. Původ slovanských jazyků sahá do pravěkého období, během kterého předkové Slovanů migrovali do oblasti východní Evropy, pravděpodobně před 1000 lety. Tito dávní slovanští lidé se usadili na rozsáhlém území, které sahalo od východní Evropy až po oblast Balkánu. Praslovanský, společný předek všech slovanských jazyků, je lingvistická rekonstrukce, kterou akademici provedli na základě jazykových, archeologických a antropologických důkazů. Jelikož toto období předcházelo rozvoji psaného jazyka, nemáme přímé písemné záznamy o praslovanském jazyce. Nicméně můžeme předpokládat jeho existenci a charakteristiky prostřednictvím systematických srovnání mezi současnými slovanskými jazyky a jinými větvemi indoevropské jazykové rodiny. Lingvisté používají komparativní metodu k identifikaci vzorů podobnosti a rozdílů mezi současnými slovanskými jazyky a rekonstruují jazykové formy, které by byly charakteristické pro praslovanský. Tento proces zahrnuje analýzu základní slovní zásoby, gramatických struktur, fonetických vzorů a dalších lingvistických charakteristik, které jsou společné současným slovanským jazykům. Důležité je poznamenat, že rekonstrukce praslovanského není jednoduchý úkol a je předmětem diskusí a revizí mezi lingvisty. Rekonstrukce se může lišit v závislosti na přijatých jazykových teoriích a dostupných důkazech. Přestože existují určité nejistoty, studium praslovanského je klíčové pro porozumění historii a evoluci slovanských jazyků, poskytující cenné poznatky o původu a migracích dávných slovanských národů a procesech jazykové změny časem. Rozdělení a diverzifikace slovanských jazyků je složitý proces, který probíhal po staletí interakcí mezi různými etnickými a kulturními skupinami, které obývaly oblast východní a střední Evropy. Toto rozdělení bylo ovlivněno různými faktory, včetně migrace obyvatelstva, kulturních interakcí a geografie. Západní slovanské jazyky. Západní slovanské jazyky, kam patří polština, čeština a slovenština, mají své kořeny v oblastech, které dnes zahrnují Polsko, Českou republiku a Slovensko, stejně jako sousední regiony. Tyto jazyky byly ovlivněny kontaktem s germánským světem, což vedlo k významnému zapůjčování jazyka a kulturních vlivů. Kromě toho měla latinizace křesťanství velký vliv na západní slovanské jazyky, zejména ve věroučním slovníku a liturgických praktikách. Východní slovanské jazyky. Východní slovanské jazyky, do kterých patří ruština, ukrajinština a běloruština, mají své kořeny v oblastech Ruska, Ukrajiny a Běloruska, stejně jako v sousedních oblastech. Tyto jazyky byly ovlivněny kontaktem s tureckými a baltskými národy, což vedlo k významnému zapůjčování jazyka a kulturních vlivů. Dále mělo křesťanství východní pravoslavné tradice značný vliv na východní slovanské jazyky, zejména v používání cyrilice a náboženském slovníku. Jižní slovanské jazyky, které zahrnují soubštinu, chorvatštinu, bosanštinu, černohorštinu, makedonštinu, bulharštinu a slovinštinu, mají své kořeny na Balkáně a v sousedních oblastech. Tyto jazyky byly ovlivněny různými kulturami a jazyky kvůli své strategické geografické poloze. Kontakt s Římským impériem, Byzantským impériem a Osmanským impériem, mezi jinými, měl hluboký vliv na jazyky a kultury jižních slovanských národů. Důležité je poznamenat, že hranice mezi těmito jazykovými skupinami nejsou vždy jasné a existuje překrývání jazykových a kulturních charakteristik v mnoha oblastech. Kromě toho v průběhu historie docházelo k migracím obyvatelstva a politickým změnám, které ovlivnily distribuci a evoluci slovanských jazyků. Nicméně, rozdělení na západní, východní a jižní slovanské jazyky stále představuje užitečný rámec pro porozumění jazykové a kulturní rozmanitosti slovanských národů. Slovanské jazyky byly ovlivněny různými kulturami a jazyky v průběhu historie kvůli strategické geografické poloze regionů, kde byly mluveny, a obchodním, politickým a kulturním kontaktům s jinými národy a říšemi. Zde jsou některé hlavní vnější vlivy na různé podskupiny slovanských jazyků. Východní slovanské jazyky. Římská říše a Byzantská říše. Kontakt s Římskou říší a poté s Byzantskou říší přinesl významné vlivy latiny a řečtiny na východní slovanské jazyky. To je vidět v začlenění jazykových zapůjčení, zejména v náboženském, administrativním a kulturním slovníku. Turecké a baltské národy. Interakce s tureckými a baltskými národy také zanechaly své stopy na východní slovanské jazyky, což vedlo k zapůjčování jazyka a kulturním vlivům. Západní slovanské jazyky. Germánské a maďarské národy. Západní slovanské jazyky byly ovlivněny kontaktem s germánskými a maďarskými národy. To se projevilo v jazykových zapůjčeních, zejména ve slovníku souvisejícím s zemědělstvím, obchodem a administrativou. Latinizace. Latinizace zemí, kde se mluvily západní slovanské jazyky, přinesla významný vliv latiny, zejména v náboženském slovníku a liturgických praktikách. Jižní slovanské jazyky. Římská říše a Byzantská říše. Kontakt s Římskou říší a Byzantskou říší byl důležitým zdrojem vlivu pro jižní slovanské jazyky, zejména v oblastech jako je vojenský, administrativní a náboženský slovník. Osmanské turecké impérium. Kvůli geografické poloze Balkánu byly jižní slovanské jazyky ovlivněny osmanským tureckým impériem během jeho vlády v regionu. To je patrné v jazykových zapůjčeních, zejména ve slovníku týkajícím se administrace, kuchyně a každodenního života. Tyto vnější vlivy obohatily slovní zásobu a kulturu slovanských jazyků, ukazující dynamickou a rozmanitou povahu jazykového a kulturního vývoje v průběhu historie. V 19. Století měl romantický nacionalismus hluboký vliv na evropské společnosti, včetně slovanských komunit. Tato ideologie zdůraznila důležitost národní a kulturní identity, prosazující myšlenku, že každý národ by měl mít svůj vlastní jazyk, kulturu a historii. V důsledku toho došlo k významnému nárůstu zájmu o lidové jazyky a snahám o jejich standardizaci a modernizaci. Vývoj gramatik a slovníků během 19. století byly publikovány různé gramatiky a slovníky slovanských jazyků s cílem stanovit konzistentní jazyková pravidla a standardy. Tyto práce poskytly pevný základ pro studium a výuku slovanských jazyků, pomáhající při stanovení jazykových norem a šíření správného používání jazyka mezi populací. Standardizace pravopisu. Důležitým aspektem procesu standardizace bylo přijetí standardizovaného pravopisu pro slovanské jazyky. Dříve mnoho slovanských jazyků nemělo jednotné a konzistentní pravopisné pravidlo, což komplikovalo písemnou komunikaci a šíření literatury. Standardizace pravopisu pomohla tento problém vyřešit, činíc psaní přístupnějším a usnadňujíc šíření literárních a vzdělávacích děl. Podpora používání lidových jazyků. Jedním z cílů hnutí standardizace a modernizace slovanských jazyků byla podpora používání lidových jazyků v literatuře, vzdělávání a veřejné sféře obecně. To zahrnovalo překlady literárních a vědeckých děl do slovanských jazyků, stejně jako zřizování škol a vzdělávacích institucí, které by tyto jazyky používaly jako instruktážní jazyky. Potvrzení národní a kulturní identity. Proces standardizace slovanských jazyků odrážel touhu slovanských komunit potvrdit svou národní a kulturní identitu v kontextu rostoucího nacionalismu. Zavedením jazykových norem a podporou používání lidových jazyků slovanské komunity hledali posílení svých kulturních vazeb a zachování své jedinečné jazykové dědictví. Krátké shrnutí. Hnutí standardizace a modernizace slovanských jazyků v 19. století bylo významnou událostí v jazykové a kulturní historii těchto komunit, přispívající k zachování a oživení slovanských jazyků a posilování národní a kulturní identity slovanských národů. V 20. století a později se slovanské jazyky setkaly s řadou výzev a transformací, které byly formovány politickými, společenskými, technologickými a kulturními změnami. Zde jsou některé způsoby, jak tyto jazyky pokračovaly v rozvoji. Po rozpadu Jugoslávie. Rozpad Jugoslávie v 90. letech minulého století měl významný vliv na slovanské jazyky v regionu, zejména serbochorvatštinu, chorvatštinu, bosanštinu a černohorštinu. Po rozpadu země se každá z těchto republik snažila potvrdit svou národní identitu prostřednictvím jazyka, což vedlo ke jazykovým a politickým změnám. Například bylo použití nových jazykových norem a přidání specifického slovníku použito jako způsob rozlišení mezi jazyky. Byly vedeny intenzivní diskuse o tom, zda jsou serbochorvatština, chorvatština, bosanština a černohorština samostatné jazyky nebo varianty jednoho jazyka. Tato diskuse odráží nejen jazykové problémy, ale také politické a etnické napětí v regionu. Vliv globalizace a západní popkultury. V důsledku globalizace a vlivu západní popkultury slovanské jazyky neustále absorbují jazyková zapůjčení, zejména z angličtiny. Slova a výrazy v angličtině často pronikají do slovníku slovanských jazyků, zejména v oblastech jako je technologie, zábava a média. Kromě toho popularita internetu a sociálních sítí hrála roli ve šíření nových slov a výrazů ve všech jazycích, včetně slovanských jazyků. To může vést k změnám ve slovníku a gramatice, aby jazyky přizpůsobily tyto vnější vlivy. Technologický vývoj a komunikace. Technologický pokrok, jako je šíření chytrých telefonů a aplikací pro výměnu zpráv, také ovlivňuje evoluci slovanských jazyků. Nové formy komunikace, jako jsou SMS zprávy a sociální sítě, vedou k zkráceným formám psaní a novým jazykovým vzorcům, které mohou ovlivnit způsob, jakým jsou jazyky používány a vnímány. Krátké shrnutí. Slovanské jazyky pokračují ve vývoji jako reakce na různé faktory, včetně politických, společenských, technologických a kulturních změn. Zatímco hledají zachování své jazykové a kulturní identity, slovanské jazyky se také přizpůsobují požadavkům moderního světa a trvalým globálním vlivům.